Airdropy. Všichni je známe, možná jste si už něco vyfarmili, anebo je to teďka vaše poprvé, co byste rádi dostali nějaký stimulus check od nějakého DeFi protokolu. Ať je to tak nebo tak dneska si ukážeme, kam věnuju pozornost já, což světe div se jsou pořád ještě Perbdexy. A dostaneme se k tomu všemu, proč pořád ještě Perbdexy sleduju, proč je to zajímavý a co tam jde dělat za strategie. Ale potřeboval bych tady dát krátký intro k airdropům, protože si myslím, že většina lidí tohle dělá špatně. To, co často sleduju, je, že lidi se nadchnou do farmení airdropu a začnou farmit 100 protokolů, který jim dávají nějaký body, bez toho, aby se rozmýšleli, co je kvalitní protokol, není kvalitní protokol a jak to vlastně funguje. Jde o to, že kdokoliv začne nějakou společnost v kryptu, tak se vás snaží něčím incentivizovat, snaží se přitáhnout své uživatele. Ale logicky stačí selský rozum. Většina těch protokolů není kvalitních. Prostě pokud vám přijde 100 protokolů do krypta, tak třeba 2 až 3 z nich budou ty, které se tady udrží po nějakou delší dobu a většina z toho, úplně stejně jako u běžných firem, většina z toho zanikne a nemá žádnou hodnotu a to je v pohodě. Ale na nás, jako lidé, kteří bychom rádi třeba airdropama něco vydělali, tak je pro nás důležitý vybrat těch 2 až 3% těch kvalitních protokolů, které tady s náma zůstanou. A tím pádem budou mít i ty jejich tokeny zajímavou hodnotu. Takže já k tomu přistupuji opravdu hodně tak, že chci vybírat pouze dobré produkty. A typicky pokud se to dobře používá mně, pokud jsem uživatel daného produktu i tak, a pokud se mě to používá dobře, tak je to něco, co je kvalitní. A tím pádem se to pravděpodobně bude dobře používat i dalším lidem. A tím pádem je to kvalitní společnost, která má nějakou hodnotu, přidává společnosti hodnotu a tím pádem ten airdrop bude nějakým způsobem pravděpodobně cenný. Takže můj přístup je opravdu takový, že používám pouze produkty, které bych opravdu chtěl používat, akorát tam za to dostávám zaplaceno, místo toho, abych za to platil. Jo? Takže si můžete představit, pokud bych obchodoval Perpetual Futures, to znamená pákový obchodování třeba na Bybitu, tak tam můžu platit poplatky Bybitu při každém obchodu, anebo když budu používat Later nebo Variational, o kterých se tady dneska budeme bavit, tak oni platí mě v airdropech. Tím pádem já se nesnažím tady udělat nějakou neorganickou aktivitu a prostě farmit tam hrozně moc bodů, abych je dostal, ale prostě používám to tak, jak bych to používal normálně. Případně druhý způsob, který možná se bude týkat vás, pokud byste nepoužívali ještě pákové platformy jako Perpetual Futures, tak druhá možnost, jak používám tyhle věci, a to jsou třeba pro mě predikční trhy, o kterých se budeme bavit v příštích videích, tak je to možnost, jak se naučit s tou danou platformou. Jo? Třeba co se týče spotového obchodování versus perpetual obchodování, tak na klasickém spotu můžete prostě nakoupit nebo prodat. Ale ta páka, ty perpetual futures, tomu dodávají takovou barevnost. Jo? Je to, jak kdybyste objevili 100 nových strategií, kterými můžete vyjádřit svůj názor. Například, jo? Úplně jednoduchý příklad. Pokud jsem bullish na AV token, příklad, neříkám, že jsem bullish teďka, ale pokud bych byl bullish na AV token, tak buď můžu na spotu prostě nakoupit AV za USDC. To je jediný způsob, jak to můžu vyjádřit. Ale na futures můžu tenhle způsob vyjádřit třeba tak, že budu longovat AV a proti tomu shortovat Bitcoin, nebo shortovat Ether, nebo shortovat Sol. A nemusím k tomu jako vlastnit Sol, abych ji prodal, nemusím nic takového. Prostě můžu longovat tohle versus shortovat něco jiného. A tím pádem vyjádřím svůj názor na ten token nějak jinak. Takže mi to dává širokou paletu nástrojů, kterou najednou můžu použít. A pokud je nepoužíváte a neumíte je používat případně, tak tohle je skvělý způsob, jak se s nima naučit, protože vám někdo platí za to, že to zkoušíte a zkoušíte se učit s něčím novým, co vám přidá do budoucna perspektivu používat víc nástrojů. Takže za mě ty airdropy jsou super přístup, jak se zlepšit v kryptu a v těch produktech, který krypto mám. Z mém případě jsou to často třeba právě ty predikční trhy, které vám dávají možnost vyjádřit ten názor ještě jinak. A o tom se budeme bavit příště. Každopádně proč Perbdexy? Ono je hrozně často důležitý, aby člověk v tom trendu byl brzo. Protože pokud chcete na airdropu fakt jako hodně vydělat, tak musíte být jedni z prvních. Upřímně v Perbdexech nejste jedni z prvních. To je trend, který tady probíhá už poslední rok, vlastně možná i přes rok od spuštění Hyperliquidu, launchují nový a nový Perbdexy a lákají své uživatele. A tím pádem jako tady není perspektiva toho, že byste, pokud nejste nějaká úplně velryba, takže byste na tom vydělali prostě $1 milion. Asi ne. Jo? Asi pravděpodobně, pokud tam protočíte nějaký běžný objemy, tak ty airdropy můžou být třeba 1000 až 10 000 $. To je takový rozmezí, který asi je poměrně reálný pro běžného člověka. Ale myslím si, že to, co je důležité, je, že Perpetual Futures jsou podle mě daleko lepší produkt, než to, co má celý TradFi. To znamená, TradFi má často
futures, který se jako rolujou, takže musíte jako neustále rolovat své pozice dopředu, že to má jako expiraci, anebo opce. A opce, kdo jste zkoušeli, opce jsou úplně strašný produkt, kde jako na některé věci jsou dobrý, ale na většinu věcí jsou úplně strašně špatný. A tím pádem si myslím, že perpetual futures, který na běžných trzích vůbec ani nejsou zastoupený, tak budou postupně víc a víc ukusovat market share z tady těch jakoby reálně horších produktů. A vzhledem k tomu, můj názor je, že perpetual futures jsou takový megatrend, který tady s náma bude třeba dalších 5 až 10 let a bude vlastně neustále růst. Takže za prvé je to důvod se naučit s tímhletím produktem, protože je to to nejlepší, co aktuálně na trhu je, z hlediska pákového obchodování. A za druhé, mít vystavení do toho trhu, byť jenom pomocí nějakého airdropu, je podle mě no-brainer. Takže osobně to dělám a osobně neustále obchoduju na tady těch platformách dvou, který vám dneska ukážu. A to jednak z důvodu, abych tam byl vystavený, a potom samozřejmě ten druhý důvod, který jsem říkal, je, že místo toho, abych platil té platformě, tak můžu dostat zaplaceno, což pokud je to stejný produkt, tak proč bych někomu platil ten stejný produkt, pokud můžu dostávat zaplaceno. To jsou moje důvody a teďka vám ukážu tu praktickou stránku. Pojďme se podívat, který ty perpetual platformy jsou nejzajímavější pro mě a jak na nich obchodovat. Tak, tady jsme na stránce DeFi a já vám to úplně zjednoduším, protože se s váma chci dostat ke konkrétním strategiím toho, jak jde případně farmit ty airdropy. Jediný perpdexy, který mě osobně dávají smysl, a zkusil jsem téměř všechny, který dělají dostatečný rozdíl, tak jsou Hyperliquid, díky svému brandu a komunitě, a tomu, že je největší. Lighter díky tomu, že dělá úplně jiný trade-offy než Hyperliquid a byl první ve své kategorii, to znamená, má nulový fíčka, takže tam budete obchodovat zadarmo a používá Ethereum stack, to znamená, že tam budou jako velký aplikace z Etherea a má spojení s Robinhoodem, což znamená nějaká distribuce pro velkou US společnost. A potom Variational. Variational je v podstatě takový chaos web pro perpdexy, to znamená, že je to agregátor. Vy tam zadáte příkaz, on nemá vlastní likviditu a vlastní order book, ale zadá to nějakým solverům, který vám najdou nejlepší cenu a vezmou si opačnou pozici, než berete vy. Tyhle ty 3 protokoly pro mě dělají výrazný rozdíl mají proti sobě výrazný rozdíl a každý byl první ve své kategorii a jsou nejzajímavější. Ostatní nepovažuji za zajímavý, to neznamená, že zajímaví nejsou a je možný a velmi pravděpodobný, že se v nějakém z nich budu mýlit a nějaký z nich udělá prostě obrovský brand a bude tady dlouhou dobu. Osobně jako to nedokážu podepsat, není to pro mě, nedělají pro mě dostatečně velký rozdíly, takže já se soustředím na tyhle 3. Pokud chcete farmit něco jiného, go for it. Jo? Nemám s tím nejmenší problém, jenom myslete na to, co jsme si říkali na začátku, je potřeba si jako dobře prozkoumat ten protokol a říct si, jestli je to něco, co mě dává smysl farmit a jejich token bude mít v budoucnosti nějakou hodnotu. Teď, pokud mám vybraný 3, tak můžu klidně farmit všechny 3, nebo můžu si vybrat jeden, podle toho, který se mi bude nejlíp používat. Za mě Hyperliquid je drahý. Takže já jsem třeba vyškrtl ze svého watchlistu nebo farming listu Hyperliquid, protože je drahý. A teďka ještě jedna malá odbočka. Z těchto 3, který jsem popsal, jediný, který venku nemá token, je Variational. Lighter a Hyperliquid už mají svoje tokeny, to znamená první vlna airdropu proběhla. A další vlna airdropu je otázka, jestli bude. Nikde to není psaný, nikde to není daný, ale oba dva týmy naznačili, že taková vlna jako probíhá. To znamená, že moje intuice, nebo to, co jako známe, je, že pravděpodobně probíhá sbírání bodů v pozadí, aniž by to uživatelé věděli, a potom retroaktivně vám dají třeba ty body, nebo vám přímo rozdají airdrop a tak dál, čímž pádem tam zase máte potenciální výhodu proti lidem, kteří farmí jenom perpdexy, který vám rozdávají teďka aktuálně body. A samozřejmě můžu se mýlit a třeba tam žádný body nejsou. Takže ty 3 si myslím, že jsou pořád reální farmit. A Hyperliquid je drahý, tak za fíčka tam necháte jako ranec. Je to jedna z nejdražších burz, prostě srovnatelná, nebo možná i lehce dražší než třeba Bybit a Binance. Takže Hyperliquid já osobně nefarmím, ale zase jako může to být chyba, můžete si vybrat jako jak chcete. A to, na co se soustředím, je Lighter a Variation. Důležité věci k tady těmhle 2. Lighter
teďka tam, tady vidíte, že už tam bridgeuju nějaký prostředky, aby jsme si to mohli ukázat a případně návod na Lighter najdete v popisku tohoto videa. Dělal jsem jako přímo návod, jak se tam zaregistrovat, jak tam vložit peníze, jak tam obchodovat. Tak Lighter, tak odkaz na Lighter budete mít i s mým referral kódem. Jo, ten vám dodá nějaký body navíc v případě, že probíhá opravdu nějaká další vlna airdropu, tak tam dostanete asi 15% bodů navíc. Takže se vyplatí tam mít skrz nějaký referál. Variational je pořád v uzavřené betě, což znamená, že proto, abyste se tam vůbec dostali, tak ten referál potřebujete. Nedostanete se tam bez referálu, budete tam prostě potřebovat dát nějaký kód. Já vám dám svůj kód na Variational taky do popisku tohoto videa, ale myslím si, že tam mám asi 5 pozvánek. Je možný, že se na vás nedostane, pokud tady bude víc lidí, kteří tam chtějí zaregistrovat. V tom případě doporučuji jít tady do Discordu, More a Discord, a tam lidi sdílí svoje kódy. Takže pokud by můj kód už byl vyčerpaný a nedostali jste se přes něj, tak přes Discord Variational tam jako najdete ty kódy, přímo je tam na to channel, kde můžete ty kódy najít. Takže tohle je nějaký housekeeping, aby jsme věděli co a jak. Teď k těm konkrétním strategiím. Já si tady ještě dám vložit peníze, abyste i vy viděli, jak se tady vkládají peníze, jak to probíhá. Není na tom asi nic speciálního, prostě podepíšu ještě v peněžence, kterou tam nevidíte, ale jenom jednu transakci a za chviličku mě přijdou prostředky. Teď k těm konkrétním strategiím, jak je možný farmit tady tyhle ty perplexy. Typicky se lidi snaží nabůstit obchodní objemy, protože v minulosti tohle byl způsob, jak získávat body a jak získávat airdropy. Teď už tomu tak není. Jako je to jeden z faktorů, ale ten faktor tradingových objemů je malinký u většiny těch perplexů. A typicky pokud uvidíte, teďka třeba frčí Dreamcash, díval jsem se na něho a ten přesně incentivizuje obchodní objemy a to je to, co nechcete vidět, protože obchodní objemy jsou nejjednodušejíc zmanipulovatelná metrika, kterou dokážete vymyslet. Jo? Nasadíte tam boty, aby vám obchodovali sem a zpátky a jako sbíráte body. Takže tohle to nepřiláká ty organické uživatele a platformy, které incentivizují obchodní objemy, mně nepřijdou moc relevantní a nepřijdou mě moc důvěryhodný z těch důvodů. To, co preferuji, je platformy, které, a to jsou už většina teďka, které odměňují nějakou organickou aktivitu. Takže třeba to, co chtějí často, je, abyste měli otevřené pozice delší dobu. Jo? To je ten open interest. Vlastně ty platformy chtějí, abyste tam otevřeli pozici a drželi ji. To je jedna z těch nejzákladnějších metrik. Potom to, co je odměňované víc, jsou menší tokeny. Takže když půjdu teďka zpátky na Variational tady, tak já tady můžu jít jako do té záložky, kde budu hledat tokeny a pokud si otevřu pozici za $10 000 na Bitcoinu, tak pravděpodobně dostanu daleko méně bodů, než když otevřu pozici za $10 000 na Sparku. Protože když se podíváte na Spark, tak na Variational má open interest $6 000 v longu a $24 000 v shortu. Takže v podstatě pokud bych tady otevřel pozici za $10 000, tak jsem v podstatě strojnásobil nebo zdvoj až trojnásobil ten open interest, který tady mám. A to je odměňovaný víc než u těch velkých coinů. Takže myslet na to, že je lepší open interest a když jste na menších tokenech, tak tím líp. Takže pokud obchodujete altcoiny, chcete prostě, já nevím, jak jsem říkal na začátku, longovat AV, shortovat Bitcoin, tak tohle je jako ideální scénář, protože vy máte dvojnásobnou velikost pozice, než byste měli, máte open interest a máte tam nějaký menší token. AVE není úplně menší token, ale pořád je to výrazně menší než ty úplný majors. Jo? Když se podíváte na Bitcoin, tak tady je open interest 77 milionů. Když se podíváte na AVE, tak tady je open interest 4 miliony. Takže výrazně menší open interest, tím pádem si ukusujete jako větší kus koláče. A potom tohle je specifický pro Lighter, protože na Variational nejsou RWAs, ale obecně ty protokoly vám budou incentivizovat víc ty produkty, které chtějí rozšířit mezi lidi, což teďka hodně jsou real world assets a na těch zase jde nabrat alfu, takže když půjdu na Lighter a půjdu tady do té záložky jako zase hledání tickeru, tak tady mám třeba akcie. A když se podíváte na ty akcie, tak tady máte třeba Microsoft, kde v open interestu je $200 000. Takže zase pokud Lighter někomu rozdává body, tak podle mě ty body budou
výrazně víc pro obchodování real world assets a zároveň tady skoro nikdo není, protože nikdo nepočítá s tím, že by za to mohl dostat body. Takže největší alfa je, pokud dokážete obchodovat akcie. A možná jste si všimli, že v poslední době zmiňuji, že víc obchoduju právě RVAčka a snažím se do toho trhu dostat. Že třeba prostě longuju ropu, shortuju S&Pčko a tak. Tak samozřejmě to chci dělat přes tyhle ty perbdexy, protože pravděpodobně mě dávají body v pozadí na nějaký airdrop, který může přijít za půl roku, může přijít za rok a zároveň tady v podstatě nikdo neobchoduje. Jo? Jsou tady jako otevřené pozice za stovky tisíc dolarů, ještě k tomu nižší stovky tisíc dolarů. Takže té konkurence je tady opravdu hodně málo. A ještě k tomu, pokud shortujete, tak je tady funding, který je vám vyplácený. Takže aby jsme si to ukázali třeba v praxi, tak když jsem zmínil to AV, tak tady můžeme otevřít pozici třeba, já nevím, kolik jsem nám dal dolarů, $40. Tak můžeme otevřít pozici za $100 na nakoupení AV a proti tomu můžu, samozřejmě lepší vstupovat přes limit orders, protože získáte menší spread, ale jako při takhle velké pozici je to jako úplně jedno. A vůči tomu můžu otevřít $100 pozici na short Bitcoinu třeba. Jo? A teďka jsem takhle jednoduše udělal svou spekulaci na long AV, aniž bych byl vystavený do trhu a zároveň mám open interest $200, což je jako prd, ale je to aspoň něco. A teďka každý týden ve čtvrtek v noci až v pátek ráno se vám tady budou přičítat body. Jenom abyste si udělali představu, tak milionový portfolio, já vám tady možná hodím i screenshot. Tohle je účet milionového portfolia, to znamená portfolia, který spravuju veřejně v rámci Blockspace Premium a sdílím tam všechny svoje akce. A právě posledních pár měsíců už jsem se rozhodl, že v podstatě většinou ani nenakupuju spot, ale většinou ty pozice otvírám tady. Tak jako nejsou to velké pozice, často jsou to pozice za nějaký třeba $1000 až $10,000 třeba. A prostě týdně vám tam třeba přijde 4, 3, 5 bodů. Teďka se to právě třeba zvýšilo, protože obecně zájem o perbdexy je vychladnul, což znamená, že máte lepší možnost získat víc bodů, ale je to aspoň to. Je to přesně ta platba za to, že používáte ten produkt a jako body nevíme, kolik budou stát, samozřejmě záleží prostě, jak hodnotný bude ten token. Moje očekávání je něco třeba kolem 10 až 20 dolarů za bod, takže řekněme, že jste tady vydělali za týden $50 jenom tím, že používáte variational každý týden. Tak jako podle mě not bad, jo? A nejsou to velikánské pozice, jsou to jako malé pozice a nic super zásadního. Takže my jsme se tady ukázali teďka jenom nějakou, vidíte, hnedka už je to zisku, 6 centů. Každopádně, my jsme se tady ukázali teďka to, jak otvírat jednu z těch strategií a tady semka se podíváme. Já jsem tam tady sepsal nějaký 4 strategie, který často používám. Jedno z toho je běžný obchodování a to si můžete představit tak, že vyloženě si člověk vezme třeba Ether, řekne si, hele, já si myslím, že bychom měli jít dolů a stop loss si dám nad 1990, nad tady tohle poslední high. Takže dám market sell, $100, dám si tady stop loss na 1990 a dám prodat ETH. A mám krásně nastavený trade a třeba si tam můžu nastavit take profit prostě dolů. A tohle je takový běžný obchodování. Prostě otevřu pozici do nějakého směru a čekám, co bude. Jestli bude stop loss nebo take profit. A to je běžný obchodování a to je ideální. Jo, pokud obchodujete běžně, tak tohle je nejlepší způsob, jak to udělat. Potom jsou tady jako long short strategie a to je právě to s tím AV, co jsem teďka popsal. Takže long AV, short Bitcoin třeba za stejnou cenu. A ideálně zase nechat to otevřený prostě den, 2, 3, týden a prostě když chci vyjádřit svou bullishness na nějaký token, ale nechci brát riziko trhu, tak tohle je ideální způsob, jak to můžu udělat. A třetí strategie, ta je potenciálně nejzajímavější pro ty z vás, kteří nechtějí obchodovat, nechtějí brát nějaký větší riziko na sebe, tak jsou to hedge strategie. A to jsou strategie toho, já to tady uzavřu, všechno asi. To jsou strategie toho, že třeba na jedné burze otevřu long a na druhé burze otevřu short. Ideálně, pokud se tam liší funding. Což souvisí zároveň i s tím čtvrtým bodem, tohle už zavřu, aby se mi tady nepletlo, funding rate a arbitráž. Jo? Ta hedge strategie, prvně popíšu celou tu hedge strategii a potom se dostaneme k tomu fundingu. Ta hedge strategie může být taková, že třeba si vyberu nějaký malý token, něco,
tady nemá moc open interestu, třeba Morpho. Open interest $200,000 a na short $49,000. A teďka podívám se na funding, jo. Můžu tady otevřít třeba pozici za, nevím, 500 blbý, protože tady mám málo kolaterálu. Musíte si hlídat kolaterál, jo. Ale řekněme, že zase tady otevřu pozici za $100 a vedle toho půjdu na Lighter, doufám, že tam bude Morpho teda. Jsem nevybral něco, co tam není. Ideálně si to prokonzultujte s Lighterem dopředu, jestli tam ten token má. Tady Morpho má, takže to je fajn. A podívám se, kolik tokenů se mi tam nakoupilo. 64,58. Půjdu na Lighter a dám prodat v Morpho 64,58, jestli se nepletu. To bylo tak. Lighter tady má 2 desetinné čárky, tak dám 64,6. Ještě to po mně chce nějakou autentikaci rychle v peněžence, protože jsem zakládal teďka nový účet. Tak máme autentikováno a dáme ještě market, cena a dáme short. Teď jsem měl otevře pozice a vidím, že mám tady Morpho 64,6 short a na Variational 64,6 long. Můžu to držet, čo? Jediný, na co si v tomhle případě musím dávat pozor, je, aby se mně nestala likvidace. A tohle, jako kdo byl přítomný 10.10., tak tam byla to obrovská likvidace přesně takovýchhle farmářů, kteří napříč burzama měli otevřený long short pozice. Takže ideálně, pokud byste dělali takovou strategii, tak to, co bych doporučoval, tak je na každé burze otevřít aspoň 2 obchody, který vlastně půjdou proti sobě. Jo? Takže třeba tady máme Morpho long, takže můžu si najít Litecoin. Ono je v podstatě jedno co v takové strategii. A můžu otevřít $100 sell Litecoin a na Lighteru naopak longnout Litecoin, pokud to tady mají, což mají. Zase se podívám 1,86 a já tady už nemám margin. Tak to doufujeme, že se vám nestane, ale asi chápete pointu. Jo? Když tady dám jeden Litecoin a tady dám buy 0,86. Jo, Litecoinu. $847. Tak, buy LTC. A teďka bych na každé burze měl mít jeden Litecoin, jo? Takže tady shortuju jeden Litecoin a tady longuju jeden Litecoin. Ta pointa je, že pokud by se stala nějaká velká událost v trhu a vy byste tam neměli dostatek kolaterálu, tak budete třeba, kdyby trh dumpoval o 30%, tak vám sice bude klesat hodnota Morpha, protože jste long, ale bude vám stoupat hodnota Litecoinu, protože jste short. A tím pádem jste ve větším bezpečí, než kdybyste měli jenom jednu pozici. Jo? Vždycky je prostě potřeba hlídat kolaterál, je potřeba hlídat to, abyste neměli vystavení do nějakých degen assetů, který vám můžou pumpnout za noc o 300%, což jsou, já nevím, třeba, kdybyste ochorali třeba Manta, tady vidím, nebo kernel, nevím, co je kernel ani. Ale prostě tohle jsou asety, které jsou tak malý a tak nepodstatný, že vám tady můžou za noc vylítnout o 400%. Takže tohle jsou už moc malý asety, na to je nějakým způsobem obchodovat takhle. A pokud chcete farmit ty airdropy a nemáte zkušenost s běžným obchodováním nebo long short strategiemi a tak dál, tak tady tyhle ty hedge pozice podle mě dávají největší smysl, protože si otevřete na jedné burze tohle, na druhé burze tohle a jediné, co musíte hlídat, jsou jako, abyste měli dostatečně daleko likvidaci, abyste prostě neměli na $1,000 na účtě otevřených $100,000 v pozicích, ale abyste tam měli třeba na každých $1,000 třeba $2,000 v pozicích a jako přičítá se vám body za open interest a tak podobně. A teď jako poslední věc, kterou lehce zmíním, ale tohle může být pro některý jako už hodně za čáru, ale zase je to jenom o tom se nenechat zlikvidovat, tak jsou fundingové arbitráže a tohle zrovna na Variational mě šlo docela dobře, kdy na Variational často bývá úplně jiný funding než na spoustě jiných burz, třeba Bybitu, a vy si toho tady můžete vyfiltrovat. Takže funding je platba, kterou platíte každých 8, 4 nebo 1 hodinu, záleží na trhu a na platformě. Ale tady máte anualizovaný funding, to znamená, to je všude stejný. Jo? Pokud si ho anualizujete, tak je všude stejný. A teď vy si ho můžete seřadit od těch třeba nejmenších a nebo největších.
A vidíte, že třeba na D-Bridge je úplně degen funding, to se budu schválně muset podívat, tohle možná budu chtít zobchodovat sám. Je tady velký shortový funding. Což znamená, že pokud longujete D-Bridge, pokud tady longnete D-Bridge, tak dostáváte zaplaceno anualizovaně 1500%. A teď to, co dává smysl, je jít na jinou platformu, jako je třeba Lighter, a tady si myslím, že D-Bridge nebude schválně, nebude. Takže můžete jít třeba na Bybit. A tady můžete longovat a pokud by na Bybitu byl nižší funding, to znamená platíte třeba 500% ročně, což na Bybitu typicky bude větší likvidita a tím pádem tam budou ty fundingy víc umírněný, tak vy můžete hrát tu arbitráž tím, že tady longnu D-Bridge a na Bybitu shortnu D-Bridge. A znovu je potřeba si dávat pozor na různé likvidace a na nějaký skoky nahoru, takže není to o tom tady jít do longu a nechat si tam prostě na $100 si tam otevřít $1000 pozici. V žádném případě. Je tam potřeba vždycky mít dostatek kolaterálu na všechny případy. Ale pokud na jedné platformě se výrazně liší funding oproti tomu na druhé, tak vy můžete tady mít dlouho otevřený D-Bridge long, na Bybitu D-Bridge short a na jedné pozici získávat, na druhé ztrácet, ale pokud to bude přesně takovým způsobem, že D-Bridge vám platí 1500% za rok a vy platíte na Bybitu 500% za rok, tak tam je 1000% APR rozdělený na dvě pozice, který získáváte na své stablecoiny. Takže tohle je prostě nejlepší stablecoin farma ever a ještě k tomu dostáváte body. Takže tohle jsou moje 4 strategie. Pokud jste se někde v rámci videa ztratili a potřebovali byste něco dovysvětlit trošku víc, jak se dělá, prostě jak správně pracovat s peněženkou, jak si ty peníze zabezpečit, protože jedna z věcí důležitých, když pracujete na perpetual burzách, je vždycky ty prostředky mít v bezpečí, nemít to třeba na hot walletce, ale na ledgeru. Jak si to fakt jako všechno zabezpečit, abyste byli vždycky v pohodě a safe, tak všechno jsem zpracoval do kurzu Kryptoškola, který teďka už najdete, je oficiálně venku, najdete ho už tak v popisku tady tohohle videa, můžete se podívat, co tam najdete za lekce a co tam můžete zjistit. Odkaz najdete v popisku tohohle videa, takže se mrkněte a případně se uvidíme i tam. Ahoj.